Парень древнюка. Na druhou stranu, přenášejte tu hru. Pavle!
Thank you.
Čas 0-1. Dobrý.
Vamos, querido.
Dobrze,
con auto, le voglio in casa. Sono bloccato, a me ne messo noi. Jdi přes něj. Pojď, točí se do hřiště. Jdi do něj! Kubo! Ven! Jdeme ven, jdeme ven, jdeme ven! Pojď, Láďo, škoda. Pojď, Míro, pojď! Pobol si, tak. Tam, tam, Míro! Tam není nikdo na centr. Je tam ostička! Dva, dva.